jeden způsob, jak vystředit obrobek, pokud je vlastně takhle krátký a nedosáhne po celé délce čelistí, jo, tak je ten, že klasicky upneme ho lehce, jenom úplně lehoušce, najde se k tomu s koníkem, kde máme klasický vrtačkový sklíčidlo. Dotkneme se vlastně obrobku a dá se říct, že ten obrobek vyrovnáme podle toho čela. Jo, přidrží se to vlastně na tom čele a lehce přitáhne. To sklíčidlo se stáhne zpátky. Zkusíme to roztočit. Jo, a vidíme, že to je rovný. No, to je jeden způsob. Druhý způsob je bez koníku. S tím, že tam musím teda najet nožovou hlavou. Kde mám vlastně starý nůž, který má v sobě ložisko, jo, normálně volně na šroubku, jo, na tom nějak jako moc nefrčí. Jo, a tím si vlastně najedu až k tomu, já to mám samozřejmě teďka vystředěný, jo, takže dáme to znova, jo, s tím, že to mám teda prostě jako křivě, jo, schválně to dávám teď křivě, roztočím, vidíte, že to hází. No, tak a tohle se dělá při roztočené mašině a dělá se to tak, že se tím ložiskem vlastně najede až přímo na ten obrobek a dá se říct, že tlakem, já ten už nemám dotažený, a tlakem normálně tlačíme mírně na ten obrobek, jo, až se vlastně to ložisko začne točit zároveň s tím obrobkem, jo, teď je to vystředěný. Jo, tak toto prosím vás je druhý způsob. Jsou ještě další způsoby, jo, to určitě, nejsou to jediný dva, ale jsou to takový dva, co se nejvíc používají. Jo, pokud máme ten nůž s tím ložiskem, tak se to dělá s tím, nebo nůž s rolnou, nebo jak chcete. A pokud ten nůž nemáme, tak se to dělá na to vrtačkový sklíčidlo, jo, že to čelo vlastně je rovný, se dá říct. Jo, takže to je jenom tak okrajově v rychlosti k vystředění čela obrobku, aby neházelo.